Vítám vás u videa o divizně velkokvěté. Když procházíte kolem letních cest, nejde ji přehlédnout. Tyčí se k nebi jako hrdý strážce krajiny a svými zářivě žlutými květy vnáší světlo i do toho nejšedivějšího dne. Dnes se společně podíváme pod povrch této majestátní léčivky a odhalíme příběh, který sahá hluboko do naší historie. Stačí jediný pohled na její zářivě žlutou korunu a pochopíte, proč se jí říká královská pochodeň. Když se totiž ohlédneme zpátky v čase, zjistíme, že divizna provází lidstvo od nepaměti a lidé k ní vždy vzhlíželi s posvátnou úctou. Už ve starověkém Řecku a Římě byla opředena legendami. Slavný lékař Dioskorides ji doporučoval na plicní neduhy už před 2000 lety. Ale divizna neměla své místo jen v medicíně. Malokterá rostlina je tak silně spjatá s magií a starými rituály. Naši předkové ji nazývali, jak jsem již zmínil, královská pochodeň, anebo také hromová svíce. Její mohutné suché lodyhy se totiž tehdy namáčely do loje nebo vosku a používaly se jako skutečné pochodně při nočních slavnostech nebo k osvětlení pohřebních průvodů. Lidé navíc věřili, že divizna má moc zahánět zlé duchy a chránit domovy před bleskem. Když přišla silná bouře, věšely se její listy nad dveře, aby dům obešel oheň i neštěstí. Fascinující je, že divizna nesloužila jen jako svíce, ale byla jednou z nejdůležitějších rituálních vykuřovadel staré Evropy. Její sušené listy a květy se pálily na žhavém uhlí z velmi podobných důvodů, jako se v tradiční čínské medicíně používá peliněk k požehnání prostoru, těla a akupunkturních bodů. Naši předkové diviznou vykuřovali obydlí i chlévy, a to hlavně v období zvratů, o slunovratech nebo na přelomu podzimu a zimy. Věřili, že hustý, jemně nasládlý kouř divizny dokáže odplavit těžkou, stagnující energii, očistit prostor od strachů a zahnat vše, co člověka oslabuje. Pokud by někdo v domě byl dlouho nemocný, diviznový kouř měl doslova vyhnat horkost a zlé vlivy z místnosti. Mělo to ale i svůj hluboký psychologický a duchovní rozměr. Kouř z divizny se používal při rituálech, kdy se člověk potřeboval uzemnit, najít ztracenou odvahu a rozjasnit svou mysl, třeba když se ocitl v životní mlze nebo v těžké situaci. Stejně jako její žlutý květ přináší světlo do krajiny, její kouř měl přinést jas do lidské duše. Od rituálního ohně a kouře je to už jen krůček k samotnému tradičnímu bylinkářství. Když se totiž na diviznu podíváte pozorně, zjistíte, že její listy v sobě nesou fascinující tajemství. Staré herbáře často pracovali s takzvanou doktrínou signatur. Význam spočívá v tom, že vzhled rostliny, její tvar nebo struktura nám napovídá, který lidský orgán dokáže léčit. A divizna je v tomhle naprosto dokonalá. Její mohutné, hustě plstnaté listy, pokryté jemnými stříbřitými chloupky, totiž svým tvarem a větvením žilnatiny, neuvěřitelně připomínají lidské plíce a plicní sklípky. Jakoby nám sama příroda ukazovala, kam tahle síla směřuje. Ty jemné chloupky na listech navíc fungují jako dokonalá paralela k řasinkám v našich dýchacích cestách, které mají za úkol čistit a chránit náš dech. V tradičním lidovém léčitelství se tyto listy sušily a drtily na jemný prášek. Ten se pak používal jako přírodní pudr, nebo se z něj dělaly kašovité obklady na špatně se hojící rány, vředy či popáleniny. Ta jemná hebká vrstva chloupků totiž na kůži vytvořila ochranný film, který chránil ránu před vnějšími vlivy a mírnil zánět. Také se dá použít na jemné ekzémy. A tady se nám odkrývá ta nádherná paralela, kterou tak dobře zná tradiční čínská medicína. Kůže a plíce spolu úzce souvisí. Kůže je vlastně naše
takové vnější plíce. Naše první obranná linie. Co hojí plíce uvnitř, to divizna skrze své listy dokázala léčit na kůži zvenčí. Od listu a kůže se teď přesuňme k tomu nejcennějšímu zlatu, které nám divizna každé léto nabízí, k jejím zářivým květům. Pokud totiž tahle rostlina v něčem naprosto exceluje, pak je to boj s úporným kašlem a zahleněním. Tradiční bylinkářství nedá na diviznový květ dopustit. Při jakémkoliv zánětu průdušek, bronchitidě nebo suchém dráždivém kašli. Květy jsou totiž doslova nabité slizovými látkami a saponiny. Slizy fungují tak, že v našich dýchacích cestách vytvoří jemný ochranný film, který sklidní podrážděnou sliznici a zmírní to úporné nucení ke kašli. Saponiny zase pomáhají ředit usazený hustý hlen, který pak jde mnohem snáze vykašlat. Je to zkrátka dokonalá, čistě přírodní pomoc proti kašli přímo od matky přírody. Ale pozor, sběr diviznových květů má svá přísná pravidla a je to tak trochu ranní rituál. Divizna totiž vykvétá postupně od spodu nahoru a každý jednotlivý květ se otvírá ráno, během dopoledne ho opilují včely a k večeru už opadává a je takový povadlý. Pokud si tedy chcete nazbírat tu největší sílu, musíte vyrazit na sběr ráno. Hned jak sejde rosa a sbírat pouze plně rozvinuté koruny květů bez kalichů. Jemně uchopíte kvítek 3 prsty nebo 4 a zatáhnete a je váš. Někdy je to tak trochu přetlačovaná se čmeláky a včelami, ale to může být docela legrace. No a jak z nich dostat to nejlepší? Nejjednodušším a nejoblíbenějším způsobem je příprava poctivého domácího syrupu za studena, který si uchová maximum účinných látek. Postup je prostý, ale vyžaduje trochu trpělivosti. Do čisté zavařovací sklenice vrstvíte střídavě čerstvě natrhané květy divizny a kvalitní třtinový cukr nebo lépe med. Každou vrstvu pořádně upichujete lžící, tak aby tam nezůstal vzduch. Sklenici pak uzavřete a postavíte na teplé, světlé místo. Doporučuje se ideálně někam na okno, kam svítí sluníčko. Ale funguje to i ve tmě. Ale říká se, že to slunce to jakoby znásobí. Během několika týdnů začnou květy pouštět šťávu a cukr se úplně rozpustí v hustý, temně zlatavý syrup. Ten pak stačí scedit přes plátínko, vymačkat a uchovat v chladu. Dá se také to, co vám pak zůstane na plátínku, přelít horkou vodou a udělat z toho čaj. Pro děti i dospělé je to ten nejlepší lék, jaký můžete mít v lékárničce nachystaný na podzimní plískanice a zimní nachlazení. Když už máte tyhle nádherné sluncem vonící květy nazbírané a nechcete z nich dělat syrup, čeká vás ta nejcitlivější část celého procesu, a to je sušení. Divizna je totiž na sušení nesmírně náchylná. Její květy obsahují hodně vody a slizových látek, což znamená, že pokud nepostupujete správně, rády hnědnou, chytají plíseň a ztrácejí svoji léčivou moc. Základní pravidlo je sušit je co nejrychleji a ve stínu. Květy rozprostřete v jedné jediné vrstvě. A účinné látky. Ideální je teplé, suché a dobře větrané místo, jako je třeba půda nebo stěnná veranda. Já sám je suším vždy na teplém místě na půdě. Pokud máte sušičku na potraviny, nebojte se ji použít, ale hlídejte teplotu, ta by neměla přesáhnout 40 stupňů. Správně usušený květ poznáte tak, že si zachová svou jasně žlutou barvu, je křehký, šustí a při promnutí se snadno drolí. To, co vám třeba někdy zůstane, je to zahnědlé, takové mazlavé nebo vlhké, tak to není dobré, to je potřeba vyhodit. Někdy se to prostě stane. Pak je hodně důležité je skladovat v temnu, v dobře utěsněných sklenicích, protože
I sušená divizna, velmi dobře usušená, ráda natahuje vzdušnou vlhkost a většinou pak dodatečně znědne nebo splesniví. A to by byla škoda o ní takhle přijít. A jak diviznu posunout ještě o úroveň výš? Třeba tím, že ji správně zkombinujete s dalšími bylinami. V čajových směsích totiž funguje jako geniální týmový hráč, který podporuje účinky ostatních rostlin. Ostatně tak se to používá i v tradiční čínské medicíně. Bylinky se kombinují. Málo kdy se používá sama jedna bylinka. Takže pokud bojujete se suchým dráždivým kašlem, kdy potřebujete sliznice obalit a sklidnit, divizna si dokonale rozumí s proskурníkem lékařským nebo s lézem. Tyto byliny společně vytvoří neproniknutelný ochranný štít pro vaše průdušky. Naopak, pokud je kašel vlhký a hlen je usazený hluboko v plicích, těžko se vykašlává, potřebujete divizně pomoct s jeho skapalněním a vykašláváním. V tu chvíli k ní přidejte jitrocel kopinatý, mateří doušku nebo tymián, nebo oboje. Tymián a mateří douška navíc dodají směsi silný antiseptický a protizánětlivý účinek, což je přesně to, co oslabené plíce v době nemoci potřebují. A pokud se na to podíváme čistě esteticky a chuťově, diviznový květ dodá každé bylinné směsi nádherný vizuální akcent a jemnou medovou nasládlost. Takže čaj z divizny skvěle chutná i dětem. Než se ale pustíme do samotného závěru, musíme si říct to nejdůležitější pro praxi, a tím je správné a bezpečné dávkování. Divizna je sice bezpečná a jemná bylina, ale abychom z ní dostali maximum, musíme respektovat její sílu. Pokud si připravujete klasický diviznový čaj, ideální dávka pro dospělého člověka je 1 až 2 čajové lžičky sušených květů na 1 hrnek, což je přibližně 250 ml horké vody. Květy přelijte vroucí vodou a nechte louhovat 10 až 15 minut. Tady ale přichází jeden naprosto klíčový rituál, na který spousta lidí zapomíná. Diviznový čaj musíte vždy dokonale předsedit. Ideálně přes velmi jemné plátínko nebo papírový kávový filtr nebo husté nylonové sítko. Jak už totiž víme, květy jsou pokryté drobnými jemnými chloupky, tak jako listy. Pokud byste čaj nepředsedili poctivě nebo dokonale, tyto chloupky většinu lidí v krku mechanicky dráždí a paradoxně vás pak nutí k dalšímu nepříjemnému kašli. Tento čaj pijte pak teplý, ideálně 2x až 3x denně, nejlépe mezi jídly. Pokud máte nachystaný ten váš domácí diviznový sirup, dávkování je velmi intuitivní. U dospělých lidí skvěle funguje 1 polévková lžíce 3 až 4x denně. Pokud sirup podáváte dětem při kašli, bohatě postačí 1 čajová lžička 3x denně. Sirup můžete podávat přímo na lžičce nebo ho smíchat do vlažného čaje. Pamatujte jen, že čaj by neměl být horký, abyste zbytečně nezničili cenné látky, které se právě tím, že se ten výluh dal do cukru, tak se tam vlastně žádné vysoké teploty nepoužily. U divizny platí, že je ideální pro krátkodobou akutní terapii. Jakmile odezní úporný kašel a plíce se vyčistí, což bývá standardně do 1 až 2 týdnů, je dobré pak diviznu zvolna vysadit. Tělo dostalo přesně ten impuls, který potřebovalo, a je samozřejmě možné ji pít sem tam kdykoliv, ale tu kontinuální terapii vlastně u normálního člověka není potřeba. Ale tady můžeme udělat takovou jednu velmi důležitou odbočku, která zajímá každého, kdo bojuje s chronickými dýchacími potížemi. Třeba jako je astma. U astmatu je totiž situace trochu jiná než u běžného sezónního nachlazení. Astma je chronický dlouhodobý zánět dýchacích cest. A zatímco u akutního kašle diviznu po týdnu či 2 vysazujeme, u astmatiků se její dlouhodobější užívání vyloženě nabízí. Její slizové látky totiž dokážou sliznice průdušek zvlhčovat kontinuálně. Působí jako jemný, neustále se obnovující balzám, který snižuje přecitlivělost dýchacích cest na vnější podněty, jako je chladný vzduch, prach nebo pily, které jinak u astmatiků vyvolávají záchvaty suchého kašle nebo dušení.
Pokud chceme diviznu u astmatu užívat déle, řádově třeba několik týdnů až 2 měsíce, ideálně v kritických obdobích jara nebo podzimu, musíme upravit trošku strategii. Pro dlouhodobou terapii ji nepoužíváme čistou, ale mícháme ji do vyvážených směsí, kde se síla rozloží. Geniální kombinací pro astmatiky je spojení divizny s bafanem, což je 9-sil lékařský a podběl lékařský. 9-sil má totiž silné protikřečovité účinky, dokáže uvolňovat hladké svalstvo, průdušek a působí jako přírodní bronchodilatátor, tedy pomáhá ty cesty rozšiřovat. Akorát myslím, že je zákonem chráněný, takže není úplně jednoduché ho trhat ve volné přírodě, musíte si ho někde koupit z nějaké farmy. A divizna k tomu dodá ten potřebný sliz a hydrataci. Ta nedostatečnost, ta suchost, to je vlastně nedostatečnost jinu podle čínské medicíny, což divizna dokáže doplnit. Při dlouhodobém užívání u astmatu se ale držíme nižšího dávkování, bohatě stačí 1 hrnek takto kombinovaného čaje denně. Ideálně večer před spaním, kdy mají dýchací cesty tendenci nejvíce vysychat a také jin se vlastně je jeho nejmíň. A někdy ty záchvaty toho astmatu bývají v noci. Po 2 měsících je pak vždy nutné udělat alespoň 3 týdenní pauzu, aby si tělo na impulzy z bylin nezvyklo. A tím se náš dnešní příběh o této královské pochodni uzavírá. Když se příště vydáte letní krajinou a spatříte diviznu zářit u cesty, už v ní neuvidíte jen obyčejný plevel. Spatříte hrdého strážce, který v sobě nese moudrost věku. Rituální oheň našich předků a hluboké tiché spojenectví s naším dechem. Příroda k nám promlouvá skrze tvary a detaily, které tak snadno přehlížíme. Divizna nám skrze své sametové listy ukazuje, že to, co hojí zevnitř, dokáže chránit i navenek. Je to připomínka, že světlo, které v létě načerpá do svých zlatavých květů, v sobě může uchovat a rozsvítit ho ve chvílích, kdy venku začne přituhovat. Pečujte o své plíce, naslouchejte moudrosti vlastního těla a nechte se občas vést tou tichou zelenou medicínou, kterou máte přímo na dosah ruky. Děkuji vám za sledování. Věřím, že vám dnešní povídání přineslo trochu světla a inspirace a budu se na vás těšit zase u dalšího videa. Mějte se krásně, volně dýchejte a brzy na viděnou.